No pomalu, Lukášku, ať to miminko nevyděsíš. No, má tam oslíka, viď? Ukážeš tu hračku ještě miminku? No, ukáž miminku. No. Udělej paci, paci. Paci, paci. Vidíš, miminko se kouká na tebe. No, to je šikulka. Tak. Kam jdeš, Lukáši? Dáš pusinku miminku? No, to je šikovný kluk. A co to je, Lukášku? Co to tam? A co dělá Mimi? Co dělá Mimi? No, co dělá Mimi? No, řekni mámě, co dělá Mimi.